A ve vysílání je teď s námi Milan Kubek, prezident České lékařské komory. Pane doktore, dobrý večer. Jak vnímáte slova Václava Klause, že řada úseků našich večer. Nemocnic je naprosto prázdná a nevyužitá a že být na hranici kapacity je naprosto lidské a normální? Pan Klaus už rozumí všemu, bylo by dobré, kdyby se do nějaké nemocnice přišel podívat. Já vnímám to, že on se covidu nebojí, tak by se mohl obléct do toho obleku a mohl by jako sanitář jít někam vypomoci, aby věděl, jaká je realita. Zdravotníci jsou na hraně svých sil, několik týdnů v strašném zápřahu, zdravotnictví pracuje v nouzovém režimu, musíme odkládat plánované výkony, což se samozřejmě negativně projeví na zdravotním stavu populace. Tak toto dlouho být nedá a v současnosti nás populistická vláda, která nemá odvahu přijmout zásadní rozhodnutí a zastavit šíření epidemie, žene do další bitvy bez sebe menšího dalšího oddechu. A já bych chtěl využít tuto příležitost k tomu, že bych chtěl poprosit všechny rodiče, pokud můžete, neposílejte tento týden děti do školy. Děti vám přinesou domů koronavirus a zkazíte si Vánoce. Nepřidělávejte nám zbytečně práci, prosím vás, máme jí dost. Zítra vláda oznámí, zda se v Česku zpřísní opatření. Vy osobně jste pro přechod do vyššího, tedy čtvrtého stupně psa. Proč je podle vás teď nutné opět přitvrdit? Tak my už v něm dávno jsme, akorát vláda si to odmítá přiznat, ignoruje to a každý den, kdy se odkládají ta bolestivá rozhodnutí, samozřejmě bude stát zase stovky lidí život a bude stát miliardy naší ekonomiku. Čím déle budeme dnes takzvaně rozvolnění, tak o to déle budeme po novém roce všichni zavření v karanténě. To přeci nemá smysl. Já proto zase apeluji na lidi, nechoďte tam, kam nemusíte. Buďte na sebe opatrní, k sobě navzájem ohleduplní. Já rozumím, že to je velice těžké. Protože třeba já samozřejmě do hospody nemusím, ale hostinský musí mít z čeho žít. Já prostě nemusím chodit do fitka, ale jeho majitel a zaměstnanci musí mít z čeho žít. Ale to je povinnost vlády, aby se o ty lidi prostě postarala, tak jako se to v civilizovaných zemích prostě děje. My máme v současnosti vakcínu na dohled. Mimochodem, to je obrovské téma. My musíme tlačit na to, aby skutečně vláda rychle připravila očkování, protože každý den zbytečného zprodlení zase nás bude stát obrovské peníze a ztráty na životech. Nemůžeme čekat na to, až Evropská agentura vakcínu schválí a pak se teprve začne připravovat. My musíme být připraveni okamžitě po tom schválení, třeba do 48 hodin, začít očkovat ve velkých očkovacích centrech, mít připraveny mobilní týmy, které budou jezdit do domovů důchodců, mít připraveny mobilní týmy, které budou navštěvovat seniory v domácnosti, aby ti lidé nemuseli nikam chodit. Abychom prostě to očkování rychle rozjeli, protože skutečně nic jiného než očkování nás toho současného marazmu nedostane a nic jiného než očkování nedokáže naše životy vrátit zase do nějakého normálního stavu. Pane doktore, děkuji za rozhovor. Naschledanou. Děkuji a ještě jednou, buďte na sebe opatrní, k sobě ohleduplní a pokud nemusíte, neposílejte tento týden děti do školy, nemá to cenu. Zbytečně se tam nakazí a zkazíme si Vánoce.